Tutoriál na háčkovaný věneček. Budeme potřebovat zelenou přízi, červenou přízi, nůžky a háček. Vezmeme si zelenou přízi. Uděláme si takhle kolečko, jak moc chceme, aby byl velký. A párkrát obtočíme. Stačí takhle. Vezmeme si háček, dáme ho do kruhu, vezmeme přízi, vytáhneme, až ho máme vytažený, zase vezmeme přízi a vytáhneme. A teď jakoby jdeme odznovu. Dáme do kruhu, vezmeme přízi, vytáhneme a zase vezmeme přízi. A teď vlastně děláme furt to stejné, než to budeme mít celé obháčkované. Až budete třeba tam, kde jsem já, tak si to trošku jenom takhle poposuňte k sobě. Prostě vemte tady o to začátku a takhle posuňte, ať to je takhle hezky urovnaný. Až budete na konci, tak zapíchnete teďka zpátky na začátek a uděláte už jenom takovouhle smyčku. A vytáhnete. Tady, jak to máte vytažený, tak už uděláte jenom suk. Vezmete si nůžky, rozstříhnete. Uděláte ještě jeden suk klidně, ať to drží. A zastřihnete. Bohužel se mi mašlička nevejde do tohohle videa, takže ji budu muset natočit v druhém díle. Tak ahoj!